Ahoj, já jsem Vávra Hradilek a nechci přijít o divoký řeky. Ty na Balkáně bohužel mizej postupně jedna po druhé díky výstavbě místních hydroelektráren, které jsou pro ten region dost často úplně zbytečné. A je to víceméně jenom chamtivost těch investorů a zasahují tím tak do unikátní přírody, která tam ještě teďka je. No a já se na to nechci takhle dívat. Takže my balkánské řeky nedáme.